Mazací systém motoru. Spalovací motor obsahuje mnoho třecích částí. Tření je opotřebovává a způsobuje jejich přehřívání. Ke snížení tření a odvodu tepla používají automobily mazací systém. Tento systém dodává mazivo ke všem třecím částem. Nejdůležitější díly jsou zásobovány mazivem pod tlakem, zatímco ostatní díly jsou napájeny gravitačně a rozstřikem. Prozkoumáme celý mazací cyklus motoru. Doplňte do motoru motorový olej. Olej se vypouští do olejové vany po dostupných cestách. V tomto případě se tak děje přes dutinu pohonu rozvodů a vyhrazené kanály. Olej je uložen v olejové vaně, která je opatřena měrkou. V čerpadle je také umístěn sběrač oleje se sítkem. Nastartujte motor. Spuštěním motoru se aktivuje olejové čerpadlo, které nasává olej a vytváří tlak na výstupu. V tomto příkladu je čerpadlo ovládáno řetězovým pohonem od klikového hřídele, i když je možné použít i převodový pohon nebo čerpadlo namontované přímo na klikovém hřídeli. Přetlakový ventil kontroluje mezní tlak a otevírá se při překročení bezpečného přípustného tlaku. Montuje se buď na olejové čerpadlo, nebo na začátek olejového kanálu. Podívejme se, jak fungují některá olejová čerpadla. Můžete vidět několik zubových čerpadel, která fungují jako olejová čerpadla. Mohou mít vnější nebo vnitřní ozubení. Jedním z typů čerpadel s vnitřním ozubením je germotorické čerpadlo, které nemá půlkruhovou přepážku a má o jeden zub na vnitřním rotoru méně. Další odrůdou je variabilní velké olejové čerpadlo. Tlakový olej se z čerpadla dostává do olejové galerie bloku válců. Po vyčištění od jemného kovového prachu a dalších olejových nečistot průchodem přes olejový filtr. Pokud je filtr příliš zanesený, olej prochází obtokovým ventilem, aniž by se vyčistil. Při každé výměně oleje vyměňte také filtr. Výstupní otvor filtru je vybaven snímačem tlaku oleje, ale o něm si povíme později. Olej proudí podél olejových kanálů bloků válců směrem k hlavním čepům klikového hřídele, kde pod tlakem maže hlavní čepy a hlavní ložiska. Tím se vytvoří olejový povlak, který výrazně snižuje tření. Po něm olej proudí kanály klikového hřídele a maže čepy ojnic a hřídele válců. Jeho ojniční ložiska. Podívejme se blíže na olejový průchod klikového hřídele. Tlakový olej je otáčením klikového hřídele vytlačován z ojničních ložisek a rozstřikován po celé klikové skříni, čímž jsou mazány stěny válců, písty, pístní čepy a částečně i rozvodový mechanismus. Tím se také vytváří olejová mlha v klecovém pouzdře. Vystříknutý olej pak stéká do olejové nádrže. Jímka. Současně část oleje protéká olejovou galerií v bloku a hlavě válců. Nakonec se dostane k čepům vačkových hřídelí a je vytlačována ven, aby gravitačně a rozstřikem mazala rozvodový pohon, včetně vaček, kohoutů a dříků ventilů. Olej se pak vrací do olejové vany a cyklus začíná znovu. Systém by měl obsahovat alespoň jeden snímač tlaku oleje, který řídí jeho funkci. Snímače tlaku mohou být umístěny v různých částech systému, například za filtrem a na vzdálenějším konci olejového kanálu. Někdy je systém vybaven několika snímači, například před a za filtrem. Při nízkém tlaku oleje v mazacích systémech se na přístrojové desce rozsvítí výstražná kontrolka. Podívali jsme se na jednu z nejzákladnějších konstrukcí mazacího systému. Složitější systémy mohou zahrnovat snímače teploty oleje, snímače hladiny oleje a vzduchem nebo vodou chlazené chladiče. Chladicí radiátory mohou mít také různá schémata připojení.
Existují také přístupy ke zlepšení mazání a chlazení válců, pístů a pístních čepů, jako jsou přídavné olejové kanály v ojnicích, olejové otvory ve spodní části ojnic a také trysky pro proud oleje v bloku válců. Mazání je nutné také u některých volitelných systémů, jako je turbodmychadlo. Některé řídící funkce může zajišťovat mazací systém. Proto je pro hydraulické seřizovače vůle nezbytný tlakový motorový olej. Některé systémy s proměnným časováním ventilů a hydraulický napínák pohonu rozvodů. Aby se zabránilo přebytečnému oleji ve spalovací komoře, jsou písty vybaveny regulačními kroužky, které odvádějí většinu oleje ze stěn válce, a těsněním dříku ventilu, které zabraňuje vniknutí přebytečného oleje přes dřík ventilu. Různá těsnění a olejová těsnění mezi stacionárními a pohyblivými částmi motoru pomáhají zabránit úniku oleje z motoru. Nezapomeňte, že výměna oleje je velmi důležitá, protože olej se časem zanáší a degraduje. Vyměňujte proto olej pravidelně. Dlouhodobé používání znečištěného oleje má za následek silné opotřebení motoru. Tímto náš přehled končí. Přihlaste se k odběru našeho kanálu pro další videa. Do příště.